Každý má právo říct svůj názor, to nikdo nebere, ale vyhrožovat, to si klesl. Jo, přesně tak. Ale oni moc dobře ví, že už nějakou dobu jsem na správné cestě. Samir se vyjádřil, užase veřejně omluvit LGBT komunitě a ujasnit věci na pravou míru, že s tím má žádný problém nemám a respektuju každého člověka, který si chce žít život podle sebe, protože na to má právo, ať má jakou orientaci, jakou má žijeme ve svobodné zemi a každý na to má právo. Dále bych se chtěl určitě omluvit kleši a sponzorům a říct jenom a slíbit, že žádný takový výrok už v životě neudělám. Byl to moje první a poslední selhání, který jste mohli vidět. A je mi to líto a upřímně se za to omlouvám. Bohužel jsem byl nahypovaný a hodně ve stresu přetiskovkou, tak jsem se po posilnil poprvé v životě kratomem a taky pár drinkama a udělalo to, co to udělalo, protože pro člověka, jako jsem já, co jenom trénuje, nikam se nechodí bavit, tak to prostě udělalo tohleto. Je mi to upřímně líto, myslel jsem, že to bude sranda, nebyla to sranda, ráno jsem se na to díval a bylo mi to upřímně fakt jako hodně líto. A cvádě to jako na kratomy. To je absolutní se. Tohle to neudělalo vůbec nic, to neudělalo alkohol to se neudělá alkohol, alkohol tě nezabije za volantem, neudělá ti to, to udělá to, že jsi a tyhle z ty myšlenky máš v palici, akorát si bude vřel stavidla a teď chvilej píčeš. Jo. Teda respektive říkáš. Navíc to, že říká, druhý den jsem se na to podíval a bylo mi špatně, je vyloženě lež, protože ještě dneska odpoledne, ještě dneska odpoledne psal storíčka, ve kterých popřel tu původní omluvu a vyjádření, jo. Doslova to ještě odpoledne, ne, ještě před večerem, než ty vole opravdu jako lesy vydal to vyjádření, tak ještě nahodil story, kde prostě já ty zmlátím, jo, kámo, normálně, jako opravdu budu se být za vás, kámo, za normální lidi. On vyloženě nejdřív se popřel, poka... pak mu ty lidi začali psát, bro, řek si jenom pravdu, kámo, tak zase vlezl a teď se ty vole omlouvá. Kámo, on vyloženě čtyřikrát během 24 hodin kompletně, kompletně změnil. Kompletně změnil to, jako ty vole, na který straně. Před 9 hodinama psal dost na stoličko jdu za všechny normální lidi, bude lov. Takže, jo, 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 přesně tak, no. jako, je to opravdu silný morální maják. A vlastně názorový. No. Dál bych se chtěl omluvit všem komunitám, které se to dotklo. Určitě jsem to nemyslel vážně. Já jsem bez bezprobl bezproblémový kluk, nikdy jsem žádný problém ani s policií neměl a násilí patří rozhodně do klece. A chtěl bych jenom říct klukům, že ten zápas chci, stalo o ní mám zájem a vy o ní taky máte zájem. Můžu vám slíbit, že nic podobného už se nebude opakovat a chtěl bych ten zápas doručit a ukázat lidem fakt krásný zápas, protože ty lidi to chtějí vidět a nechci, aby vám někdo ubližoval a tedy a tedy. Je to pouze na mě, na vás a na našem zápasu. Ale chtěl bych se tady veřejně omluvit LG. To je prostě taková. Z... To je omluva ty vole spear pressure z donucení a z toho, že reálně přišel o ten zápas. Tam nebyla žádná, tam nebyla žádná omluva, tam bylo ještě popření. 8 hodin zpátky. Všechno tohle. Z toho. Všechno tohle. Z toho. Všechno tohle z toho. Až teď, když jsi ze hry, tady prostě je nula, pravdy, absolutně nula. Tohle je South Park, I'm sorry, omluva. Samozřejmě stůj se asi názorem jako chlap, protože jsme tě cenili. Kamo, já nechápu, jak si může říct. OK, já cením týpka, kterého jsem před rokem neznal a jediný jeho, když se prosadil, je, že prohrál jako jeden zápas v kleši a pak točí gambut a mluví takovým způsobem, co ti... Jako ty na ty idoly je od té doby TikToku jako fakt nízká laťka. Dřív si musel aspoň, já nevím, třeba natočit tak aspoň 50 Minecraft videí, nazbírat nějakou komunitu. dneska opravdu k tomu přijdeš jak, jak houslím skrze tyhle organizace. Maximálně za co se můžu omluvat, za to, jak si vyrožoval bodnutí a nadávky, to PlayStation Princess, jelikož je to bába, ale to je vše, jinak si stojí za svým názorem. Ha, <laughs> je to bába. Chodím s bábou. Když jsi ještě skémoval děti ve fonku. Klasik. Neřekl si nic špatného a nemáš se komu mluvat, Stojíš si za svým. To, že je ten názor nepopulární, je znamená, že se ho vzdáš. A on se ho to už asi třikrát za posledních 12 hodin. Uznám, že podřezání a postřelení krusy směl nechat pro sebe. Aha. Ale až na to to bylo v pohodě. No jako nebylo, byl to furt schizo 20 minutový rant, ty jako reálně žve mám v obrovský komplex, jo, ale jako samozřejmě někomu tohle imponuje, neboť jsou na tom podobně. Jsem na stejný lidi, taky tohle těžce odsuzuju, ale lidi jako my nemají dnes právo tohle říct nahlas veřejně a na plnou hubu. Máš právo. Ty máš právo to, co on řekl říct, ale co ty co těmhle k... prostě nedochází, je, že ty máš plný právo to říct, ale do... pak neseš nějakou zodpovědnost za to, že jsi to řekl. A ta zodpovědnost třeba znamená to, že vyloučej nebo odejde sponzor, protože nechce s takovým s tak jednoduchýma názorama být jakkoliv spojovaný. Taky máš právo držet hubu, že jo? Nebo si třeba jako líp pohlídat pr -ku. Freedom of prostě speech není freedom of from consequence. Přesně nákon. Kamu, si neřekl nic špatného. Aha. Samir on top. Bro, on dosovat třikrát prostě během 12 hodin kompletně vymění svůj názor. Vomluví se, pak to cancelne, pak se znova omluví. A bro, mu na to řekne. Zítra čekáme tvoji omluvu. On top, kámo, nový prezident. Doufám, že zmyslou. zápas bude. Ne. Kamaráde, těm lidem nemůže být více jak 15, jestli Tak to je extrémeček. Extrémeček. Řekl jsi pravdu, co si 80% populace myslí, ale jak ovečky drží hubu. No, Hail tak. King, ano, přesně. Jako jeden způsob, jak to říct, je, že je to jako ovečky. Druhý způsob je, že vole lidi, kteří reálně mají samozřejmě více než 70 IQ, že jo. Navíc tady to vždycky ty vole 80, 90% si to myslí. 40% si to myslí. To protože když to dělám já, tak já si myslím, že se ve většinovém proudu. Migrant nadává na LGBT komunitu. Jo, jo. Ty jo, jo. Chceš penízky, jak se to Jojo. Jo, jo. Jo, jo. Jako co jiného zbývá takovému lidmu? Co jinému zbývá takovému frajerovi? V omluva. Kamot. Lidi, co reálně neironicky používají to dvojitý V nebo L pod reální jako ty věci názorový, tam je úplně jasný, že prostě to je ty vole Gen Z, to jsou ve speed fanboys, to je prostě ten nejvíc brain dead, nejrychlejší content. <laughs> to je, to je. Já, si dokážu, já si, dokážu, představit, v, roce 2035 se bude hlasovat v parlamentu, no se bude hlasovat v parlamentu, dvojité V nebo L. Pane Babiš, Váš nový, vaš nový návrh, novela zákoníku je megatušný L. Reálně nevím, kde je takovej týpek bez hryzu, možná z ohája, z toalety přilezl a hodil tenhle weak ass, dead ass L zákoník. Kdybyste u toho pultu radši Luke max, Lux Luke Maxoval a měvoval, tak to bude mnohem lepší, než ta kterou jste řekl. Na té tiskovce si řekl pravdu, ale respekt, že se omlouváš. Co? Tak co to teda je? Tak buď řekl pravdu, a nebo teda jako no, nerespektuju, že se omlouvá, ale ne v obojí přece. G -g. Nemáš se proč mluvat. řekl jsi svoje pocity, tak to má být. Ne, on neřekl svoje pocity. Kdyby řekl své pocity, tak tam 20 minut budeme mluvit o tom, no, takže táta mě nikdy neobejmul a, a, a mám fakt jako problém s holkama. Já prostě jenom chci být zastřelený v nějaké komunitě a přijde mi, že mi to lidi berou skrze to, že se tady řeší jináčí téma, který, který, není, který ne, ne, já necítím být součástí a ten svět je děsivý a já, já, já nerozumím komplexním tématům a já už prostě tak, jediná moje sebeobrana je vlastně je zautočit a, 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 a jak nějaký čokl, ty vole, ratlík urvaný z řetězu. To něj je úplně jako, víš? Jedině to cením first, ještě někdo tam dokáže udělat živější. Aha. Jasně, kvůli tomu a stresu si chtěl někoho povodat a prostřed hlavu. Běžná normálka v tomhle státě. Ale jako takhle, ve státě, kde když seš vožralej a někomu rozflákáš držku, tak ten alkohol většina soudů bere jako přilehčující okolnost, že za to jako nemohl, kámo, teď přece jde alkohol, sákra, kudy má se to do mě dostalo. Tak jako ty vole, s tohle mentalitou jako chápu. Žijeme ve svobodné zemi, to je Evergreen. Ale když řekne svůj názor, ne, to problém. Však kromě toho o tom podřezávání nic špatného neřekl, přesně. Hoši. Sorry, ale jako mimo... Mimo trestný nabádání a vyhrožování s násilněním, zapálením majetku, pobodáním a zastřelením, vlastně jako je to docela super týpek. Jako vlastně, jako a, jako a, tohle to všechno se dá vlastně jako říct, že to je jenom názorový směr. Jako ano, žijeme ve svobodné zemi, proto měl možnost to říct a nejde si sednout, ale nejsi svobodný od těch následků, jako třeba, že nikdo opravdu nevidí ty vole peníze za každý. Jo. S tebou nebo jak si spolupracovat? Brácho, jestli je vidět, že to není z tebe. <laughs> vole, tak to je šokr. Ten by mohl rovnou na kandidátku pro... Každý má právo říct svůj názor, to nikdo nebere, ale vyhrožovat, to si kleslo. Jo, přesně tak. Přesně tak. On si dal speciálně vyvinutý kratom a změnil názor na LGBT. To je něco jako, když máš na instale lolko, tam si mu taky měněj preference. Můj respekt Samirově jakože nahoru dolů. Hashtag Team Samir. Jo, to je další týpek z kleshe, tak... Tak to bez komentáře. Tak já nevím, <laughs> tady ten rozkol prostě, tohle je, jak když vyšlo Hogwarts Legacy. <laughs> Nejdřív vypustíš na tiskovce reálný slova, že LGBT komunita je Teď se najednou mluváš, Nějaká LGBT komunita si může Stůj si asi názorem. Nechápu, proč se rozhodli srabácky tě odebrat z Clash 9, když tu chvíli, co jsi tam byl, nikdo nezasáhl za těch 10 minut, co jsi tam krásně diktoval. <laughs> Přesně. Tam lítal diktát. Ty kakos, člověk řekne pravdu. Sorry, tenhle účest detekován. Názor instantně ignorován. Promiň. Samý ne, nic neřekl řekl špatně. Max o té smrti, Prostě. Max. Max, bro. Max. Máš dokola tvrdé řeči. Všude si říkal, že si ostravský postupně podáš. Ty podal si za král Ale to by vyžadovalo, aby průměrný divák kleše měl paměť, která je delší jak dva týdny. Krom toho, že to bylo na té diskovce poráno trošku vulgárněji. Jako vulgárněji není to správný slovo, ale než by asi bylo v měřítku nějakém, tak si řekl naprosto pravdu můj respekt, to by se navýšil. Tím, že se ten nelidem omlouvá, pro prostě dá respekt a nelidem do jedné věty. <laughs> <laughs> mm, mm, mm. Tahle omluva je bez kvůli pečer. Aha. the closet is made out of glass <laughs> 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 that's not funny that that actually pretty funny Tu tu, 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 Už jste viděli Mavar Story omluva. Prostě ještě Mavar, kámo, který zbije ty vole chlápka ve třech, ty vole, za to se zastal ženský. Potom to dič přemu dojde, kamo přijedou Benga, ty vole. Schová se doslova v křoví za ty vole. Jenom v trenslích. vole. A počkáš až přijedou jeho MF3, ty vole, autem. A když přijedou autem a nechce pustit parkovací automat, tak jsou tak za... pice, jak Opice, jak opice, viděj. Uh, uh, uh automat nechce dát parkovací lístek a začne běstí bušit do toho automatu. Reálně, bohužel, tyhle sporty, a teda speciálně Clash, přitahujou absolutní lobotomy, který opravdu věřej, opravdu jako věřej, že každý lidský problém se dá vyřešit fyzickým násilím. Jo. To se fakt stalo. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Oni nevěděli, co děláte, jak ty v hororovkách, když máš před sebou půl, co? Dobré. Tak to je goofy názor, bro. Že některý vždycky ty účastníci jsou tak jako jednoduchý. Vole, když to porovnáš, já nevím, s lidma, jako je ty vole Jirka Procházka, bojový sport, bro je samuraj, umí mluvit, ty vole, má normální názory na jako spiritualitu, všechno tady ve Ale ne, ty... ty, pak máš takový jako je ty vole Mavár, jako je tady Samir, kde to je. No, takže, já mám jako v životě problém. Můžu to řešit, zlepšení, komunikací, všem tady lesím. Jo. Já to vyřečím tím, že začnu být parkovací automat, začnu být lidi okolo sebe a když náhodou bude pruser, svedu to na kratom. Jestli tvůj problém nevyřešilo fyzický násilí, tak si ho použil málo. No a řekl to někdo Samirovýmu tátovi, Protože tady jako očividně ty vole to neuřadovalo, tady prostě třeba o tom jako, hele víš, třeba, třeba prostě, třeba A některý robí ty s... pod tlakem davu, že jsou tak jednoduchý. Jo jasný, hele, já říkám, jako nejvíc ty, ty co mají ten vstek v sobě, jsou takhle zakomplexovaný. Oni jenom chtějí tu validaci. Každý člověk chce... Prostě jenom být přijímaný. Chce mít nějaký lidi okolo sebe, který ho ty vole reálně podpoří, který mu řeknou, hele ty vole, vedeš si dobře, jsi dobrý kluk, vole tohle z toho, jo. Blbý je, když se dostaneš samozřejmě do party nebo vole prostě společnosti, která vlastně jako ti bude vodněňovat tím, že ty se budeš chovat jako totální a budeš na základě toho ty vole mít fanoušky a konečně ti k... řekne, vole, já jako jsem na to je pišnej, vole, ty jsi tam jako v té kleci udělal tohle, jo. Foxová 666, ok, to není Rim Foxová, já vidím ten Nick. Děkuju každopádně za pekelnou částku. Byl by je, že tyhle z ty komenty jsou vtipný do toho okamžiku, než nějakýmu tomuhle incelovi jebne a zopakuje si fildu. Mm, to jsou jinačí případy, to bych asi jako nesrovnával, fa fakticky bych jako tohle to nesrovnával lidi, který... Uh... Lidi, kteří udělají něco takového na, náš škole, jsou většinou takový ty jako zamlklý samotářský typy, který to jako plánují. Tohle to jsou jako blbečci pro show, který mají rádi jako tu, takovou jako prvoplánovanou jako agresi, takovou spontánní jako na místě. Jo. Co, když už, tak spíš jako spíš vlastně, co tam jako byl vlastně docela dobrý point třeba u Hajzeta, vzhledem tomu, kolik sleduje ten Clash, kolik mladých ty vole kluků, Andrew, Tate, ty vole Incel, školy a podobně, jako na TikToku, v tady z těch proudech uh, algoritmových, tam jako je, tak tam vlastně reálně pak jako hrozí to, že když si se vede určitá jest jako nevyhraníš, nebo to nezařízneš, nebo těm lidem budeš dát prosto, že se ti zopakuje třeba ten klub, co byl v Bratislavě, ten gay klub, kde je potom jako víš, Tudíž ten jako byl ty anime kofí v Praze, tam tahá hodně lesbiček, hodně gejů, je to opravdu jako prostě takhle jako exponovaný i těma IRL streamerma z Twitche za ten poslední rok místo jako v Praze. Tam pak fakt stačí, že si jeden týpek řekne, ty vole, tohle, jestli já udělám, tak to bude kurva všude, protože ten klub je super známý z kleše ze všech ty vole českých streamerů a já si budu moc krásně si udělat manifest, ty vole, proti jako homosexuálům a ty vole, rupnemu bedně a na pochodu je tam. to mi přijde jako, to mi vlastně přijde jako, jako Bližší srovnání nebo eventualita, než jako to, než než fakulta. kejcháme je to pravda. Mě zaráží, mu nikdo nic neřekl, jak speaker takhle si. Ty vole, ty tam stojí a přepočítává jako šekely, že jo? Ty nemůžu jako ukončit ty vole, jako prostě tu tiskovku, na který závisí ty vole to prodeje, pay per view a tohle so. Ale jo, jako, jako reálně to byl takový rán, že mu fakticky to měli vzít, ten Mike, po... Měli mu to vzít ty vole po pěti minutách. Mm, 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 mm. Mavarovo vyjádření jsem neviděl. Ed Patrick Kinsell cením vyjádření, dlouho pracuji na tom, abych se dostal zpět, mrzí mě to, postupím určitý věci ke zněně. Jak dlouho pracuju? Jak můžeš dlouho na sobě ty vole pracovat, když doslova tenhle ten týden, nebo kdy to bylo, si zjebal frajera ty vole v přesilovce, zase pšotem, kurvá kurva, na ty vole, na koupališti. Potom, co si prostě jebal do palice frajera, co ležel na chodníku rozjebaný, chápeš, ne? Co to jako je? Ty nemůžeš do prdele říct, teď začínám ty vole, tu obrovskou sebereflekční ty vole, prostě to, cestu. Média a paparaci vyhulte mě nuly zdegenerovaný. <laughs> Ty vole, to je tak nádherný od těch intelektuálních elit, jako je, a teď moment, jo, mavarno. jo. Asi bych se měl trošku vyjádřit k tomu, co se teď kolem mě děje. Za poslední roky jsem se nechoval nejlíp. To, co chci říct, je, že jsem se držel sportu. Prezentoval jsem můj rodinný klub v Pable Gym. No a jako sport ale netá na koupaliště, že jo? A úplně ne na chodníky, ty vole. Hm. Byl jsem tam jednička, dělal jsem pro ně úplně všechno a oni se takhle otočili ke mně zády. Na ně bych mohl říct tolik věcí, jak jsou to slušní kluci. Jo, zatím jako velká sebereflexe. Z zatím jako skvělá sebereflexe, kamaráde vždycky je dobrý, když jako se omluvíš a teď jako přijde ta část, kde jako je ta sebereflexe, že jo, tak je vždycky dobrý říct, kdo tě bodnul dozad, zahrát tu victim kartu, ukázat jako prstem, říct what about, what aboutismus, hoď tam nějaký a tohle to, jo. Říct, že jsi ve svým Sigma, Giga, Chet, Grindsetu a hele, vzhledem k tomu ty vole, že tady to jako vlastně jako vnímání, vlastně takhle, takováhle jako prezentace, jako vlastně imponuje relativně solidnímu jako množství chlapů všude na světě a vzhledem k tomu, že jako se to hodně jako mění, ta anti, anti, anti cancel vlna, anti vogue vlna a všechno tohle a ještě se řeší, Trump prostě vyhraje, jo, jako tak ono vlastně teď to docela jako nahrává. Ale do prdele, kámo, prostě jenom z, lid, z mojí vlastní zkušenosti, z lidského hlediska, fakticky je lepší pro všechny, když si sáhneš ty vojezky do sebe a vyřešíš si to. Ty, jak je super a tak, ale tohle, to je jako kdyby mi bodli kudlu dozad. Jo, dělal jsem sračky, udělal jsem píčoviny, ale oni moc dobře ví, že už nějakou dobu jsem na správné cestě, jenom Kamo, jako sorry, ale do prdele, v jaký části správné cesty je zmlácení frajera ve třech lidech, ty vole na koupališti? Na perníkový cestě. Jako, jo, ka, jako, ty nemůžeš přece, ty nemůžeš se jako omluvit, ty vole, za to, za něco co se stalo tenhle týden a zároveň, ty vole, říct, já jako už jsem nějakou dobu na správný No jako nejseš, jo. no očividně jako nejseš, jo. Trénu, nedělám kraviny a tohle byl prostě přešlap, který se neměl nikdy stát a no, já si čakam. ho odseru. A... No to jako, to doufáme asi všichni, ale... Shadow Korádík za 27, Supreme za 19, děkuji ti, pane a beru za to plnou svoji zodpovědnost. No, zatím to tak nevypadá. A, budu tomu čelit jako chlap samozřejmě. máme rozdílný definice toho, co znamená něčemu čelit jako chlap. Ty tomu čelíš jako pubertální děcko. Máchání rukama, ukazování prstíčkem, what aboutismus, vy, vy, jste mě bodnuli, já na vás vím tohle, byl to jako přešlap jenom, ty vole. Hele, no, to se zase není tomu čelit jako chlap, sorry. A co dál říct? Posral jsem to. Ale v mém bloku jsme se o od 11 let a nikdy nic to neznamenalo. Jenom to, že silnější pes mrdá. A... Ano, my to chápeme, měl si napíču dětství, já tomu jako rozumím, jak se dostal do tady ale jako ty vole, jako sorry, ale kuší sídlišti. Ano, že se sami jebali ty vole na sídlišti, v 11. Banger, fakt super ty vole. Ale jako víš, ono, ta část tyhle z toho přichází, že si uvědomíš, že už ti není jedenáct, že jo. No jo. promiňte, ale když do vás někdo neustále jebe a čím slavnější jste, tak tím je to těžší. Aha. A jak říkám, moje kariéra byla vždycky nastavená na 100% agrese a já Aha. pak v tom osobním životě je těžký některé věci ustát mrzí mě, mě to. Jako jo, jako je pravda, že jako ty paparaci a ta kariéra a popularita můžou jako ty vole dělat to, že když ti frajer řekne na koupališti, hele, mohli byste přestat obtěžovat tu holku, tak to je jako velký nátlak na tvoji kariéru a na to, jak jsi slavný. Řekl ty vole. Mrzí mě to celý a rozhodně si nemyslím, že by o tom měla vědět celá Česká Slovenská republika dělat země debila. Každý máme na světě. Ale na to přece nepotřebuješ celou republiku. Tady na to fakt nepotřebuješ celou republiku. Na to stačí přesně jeden člověk. V tom kontě tolik králopů, že byste všichni měli držet hubu. Aha. Co to je? We are the biggest demons with tady one. Aha. Nikdy nepochopí naší mentalitu, proto jsme nejlepší na scéně a český nepřející knedlíci nemají šanci pochopit. Oho. Hrdost čest. Mm. Čest není tři jedna ty vole proti frajerovi na koupališti, který brání jako ženskou. Jo, to naopak ten frajer by měl dostat medaily, to jakoby sorry. Ty jsi trošku popletl ty pojmy. Nechte si plát na rodinu a žijte si od 9 do 17. Já jsem neskončil dole, jsem byl už mnou Ano, flex s má, a běžnou prací, dobrý, to je hezký. Nic mě nepoloží, ale my přebíráme území. Aha. Dostává gangsta shit, ty ono, jako. Bez nás byste neměli o čem psát, to vy jste odpad, překážíte nám místo toho, abyste podporovali. Mm sorry no, ale jako ty vole gangsta shit prostě fakt jako není zjeba dva frajery, který měli ty vole jako relativně nízkou ty vole šance, ale dej si tam nějaký repíček. Dobré no. Já přemýšlím, která z těch dvou jako omluv je vlastně jako horší, ale asi to vyhrává tadle no. Asi to jako vyhrává tadle. No na druhou, ale takhle, víš co, hele, mě, vlastně, a to už jsem říkal několikrát u klešů, jsem, fakticky jsem to jako říkal už několikrát u klešů, mě neděsej ty lidi, jako je ty vole tady Mavar, mě neděsí lidi, který jsou v tom kleši, jako je, jako co tam jako dávají za názory, jaký to jsou dementi a tohle, mě fakticky děsí, že otevřeš odevřeš tu komentářovou sekci a ty nenajdeš desítky, ty nenajdeš stovky, ty najdeš tisíce lidí pod tím klešem, který tím neironicky, parasociálně žijou, podporujou to, schvalujou to a závisí jim neironicky na tom, jak to dopadne, jaký ty hodnoty lidí zastávají a tvoří si okolo toho celou personality a reálně to má jako highlight celého roku, to je, to je pro mě opravdu děsivý, jak jako strašně jako málo stačí, že ty opravdu vezmeš nějakýho krypla, který ho nikdo neznal, ty vole, předtím, během dvou, dvou klešů z něj najednou uděláš tiktokovou, ty vole, superstar. A máš tisíce lidí, kteří jsou schopní fakticky na něj jako ty vole přilnout jen tak jako z vody než ho samozřejmě ty vole zase prostě za rok pošlou někam do hajzlu. A nikdy už se ani nespomenou pořádně. To je maras, vole. Dobre, ale co když je to celý nějaký Kazma projekt Smiley Face? Myslíš ten Kazma, který od té doby, co od něj odešel Markus King a teďko udělal božího Survivora a celý to vyvrcholení s Mikýřem? Ten Mikýř a ten Mikíř, ten Kazma, který se od té doby zmohl jenom na glorifikovanou jako gambu skrze jako kino a film, který stál za hovno? Já se jako bojím, že by to bylo hodně nad schopností jeho současného týmu. Co je teda jako samozřejmě smutný, že ten minulý rok i ta glorifikovaná gamba tomu Kazmovi jako bohatě, ty vole, stačila na adoraci a vlastně i peníze 100 tisíců lidí v týhlec republice. Ta lervačka kripu aspoň trvala víc než jednu minutu. Kazma pro ně má garáže, je rád, že má na chleba. Jako sorry, ale po té cinkatuře, ty vole, co měl minulý rok, to je píčovina tohle z napsat, to tak jako není ani omylem, jako vůbec. Já jenom narážím na to, že ta vlastně tak jako komplexnost, komplexnost jako těch jeho projektů, jako velkým způsobem upadla a ten film už bylo čistý jako zoufalství už byla prostě píčovina hypovaná, která ve finále byla absolutně plitká, nikdo si nepamatuje ten film a bylo to opravdu jenom o tom, že Češi milou gambu, tady máš za dvě kila vstupenku a tady jako jsou vystavený prachy, ty vole. Pojďme se ho všichni vyzkoušet, to fany, ne? Příkaz mou filmu jsem si v kyně zašukal, za mě v pohodě. Ha! Petrovi se to líbilo, ty vole. <laughs> Check out prostě, ty vole, ten klip tři týdny, ty vole, předtím, než, než byl pozvaný na premiéru. Kazma? Koho ještě? čere, čere můžu se ptat. Kámo, Kazma ještě někoho jako v tomhle roce zajímá? O tři týdny později dorazila ta obálka, mám ji tady furt, s tím zlatým trouhelníkem. A Petr v tu chvíli se žlutou kravatou na premiéře. Já bestý! Kamile! Kamile! Kamile, okamžitě rozepní kalhoty, já jdu skočit na ten dík! Kamilé, moji moderátoři řekli, že když bude aspoň šance, ty vole, že bych o tobě mohl mluvit na streamu, zvýší mi to výkon aspoň o 500. Extrémeček. Já <skrý> jsem si teď vzpomněl. Já jsem si teď vzpomněl, že ta jednička nebo dvojka má tu sekvenci, kde oni hodí na ten gauč. Otočí se do té kamery a řekne shout out Dr. Disrespect. To má, to, podle mě to má ta jednička už, já nevím, jestli jednička nebo dvojka. No ty, ale kámo, a to, vyšlo 2.17 nebo 2.18 prostě, tak prostě do půl roku, co, by, co byly ty obvinění z toho, že, bo vlastně to, že se omluvil za, za ten podvod.